Přeju pokoj Boží. Rovnou se pustíme do toho. Název dnešního kázání je Dobrý boj jsem bojoval. Dlouho jsem přemýšlel o tomto slovu, o těchto verších a dnešní den bych se chtěl s vámi o to podělit. Přečteme si na začátek druhý list Timoteovi, 4. kapitolu od 1. do 8. verše. Je tam napsáno: Před Bohem a Kristem Ježíšem, který bude soudit živé i mrtvé, tě zapřísahám pro jeho příchod a jeho království. Hlásej slovo Boží, ať přijdeš vhod či nevhod. Usvědčuj, domlouvej, napomínej v trpělivém vyučování, neboť přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení a podle svých choutek si seženou učitele, kteří by vyhověli jejich přáním. Odvrátí sluch od pravdy a přikloní se k bájím. Avšak ty buď ve všem střízlivý, snášej útrapy, konej dílo zvěstovatele evangelia a celé se věnuj své službě. Neboť já již budu obětován, přišel čas mého odchodu. Nyní je pro mě připraven vavřín spravedlnosti, který mi dá v onen den Pán, ten spravedlivý soudce. A nejen mne, nýbrž všem, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Amen. Apoštol Pavel byl ten, který s láskou vyhlížel Pánův příchod. On nám v této pasáži dal návod na to, co máme dělat, abychom dokončili svůj běh, abychom si zachovali svoji víru a co proto tedy můžeme udělat. Četli jsme, že máme hlásat slovo Boží, ať přijdeme vhod i nevhod, to znamená šířit evangelium za jakýchkoliv podmínek, ať jsme na jakýmkoliv místě a i když je to právě v nějaké situaci, o které si můžeme myslet, že se to nehodí, že ta situace je naprosto nevhodná pro evangelium. Právě do této situace máme mluvit pravdu, máme mluvit slovo Boží. To slovo Boží, které je pravdivé, které je neměnné, které je mocné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. To slovo potřebujeme mluvit. A i když se to slovo pronese do naprosto nevhodné situace, tak i přesto to slovo může přinést v konečném důsledku své ovoce. A mnoho lidí neustále čeká na vhodnou situaci. Říkají, až se vyřeší tohle v mém životě, tak já budu předávat Boží slovo. Až vychovám děti, tak budu sloužit Pánovi. Ale my potřebujeme dělat to, když nás do toho Pán vede, když nás k tomu Pán vyzývá. A tak se stává, že nakonec ty lidé, ačkoliv dostanou výzvu, zůstanou mlčet. My potřebujeme kázat Boží slovo, šířit evangelium, abychom dokončili svůj běh a zachovali si vlastní víru a před Pánem, od kterého dostaneme vavřín spravedlnosti, mohli s čistým svědomím potom říct: Dobrý boj jsem bojoval. Dále zde Pavel říká, že máme usvědčovat, napomínat a také domlouvat v trpělivém vyučování, být vždy ve všem střízlivý, snášet útrapy, konat dílo zvěstovatele evangelia a celé se věnovat naší službě pro Ježíše Krista. To znamená celé, celým svým životem. Pavel tento dopis psal Timoteovi, vlastnímu milovanému synovi ve víře, a psal tento dopis již v době, kdy tušil, že přichází čas jeho odchodu. A on již v tu dobu, kdy psal tento dopis, on již věděl, že bude obětován. A věděl taky, že až bude stát před Bohem, že s čistým svědomím může říct: Dobrý boj jsem bojoval, víru jsem si zachoval, dokončil jsem běh až do konce, proto jsem bojoval dobrý boj. Pavel byl ten, kdo bojoval v moci a ve jménu Ježíše Krista. Proto mohl svůj běh dokončit podle vůle toho, který ho k tomu boji vedl. On nedělal nic z vlastních sil, on dělal všechno podle Božích nařízení. A vždy spoléhal na Boží slovo, modlil se, hledal Pánovu vůli a hledal to, co má udělat, aby zdárně dokončil svůj běh, aby udělal všechno to, tak jak mu Bůh řekl. Vždy se spoléhal na Boží slovo a tak mohl zdárně dokončit svůj běh. Mnoho křesťanů dostává do svého života Boží výzvy. Dostanou Boží výzvy a když dostanou Boží výzvy, tak oni s horlivostí se chopí těch výzev a začnou dělat to, co jim Bůh přikázal, do čeho je Bůh vede, ale postupem času ztratí sílu, ztratí trpělivost a tak se začnou spoléhat sami na sebe a dělat věci, které ani nejsou už Boží vůle, dělat věci podle sebe tak, jak sami chtějí a přestanou se spoléhat na Boží vedení, ale tak tyto věci, do kterých je Bůh vede, tu Boží výzvu, která ze začátku byla dobrá, ale postupem času, když ten člověk to začal dělat podle sebe, tak už prostě nemůže tu výzvu dokončit do nějakého zdárného konce a stejně tak mnoho věcí v životě člověka nemůže být tímto způsobem dokončeno, protože člověk něco začne vytvářet, začne něco budovat, začne něco stavět, ale postupem času si uvědomí, že na to nemá dostatek sil, že si špatně spočítal náklady a tak nemůže dokončit to, co dělá, anebo se taky stane, že ho to prostě přestane jenom bavit.
My, když dostaneme v zaměstnání zakázku, my to potřebujeme udělat přesně podle návodů nebo podle nějakých instrukcí, které nám dá náš nadřízený. Já, když jsem byl v jedné práci, dostal jsem dělat nějaké výrobky a ty výrobky byly na čas a bylo to pro mě moc těžké dělat. A proto jsem zjistil časem, že to můžu nějak, když to řeknu, si ulehčit, dělat to jiným způsobem, lehčím způsobem. Ono ve výsledku ten výrobek vypadal úplně stejně, ale kvalita toho výrobku šla dolů. Samozřejmě, že ten nadřízený, on to poznal. On to poznal, že ten výrobek jsem dělal nějakým jiným způsobem, než byly ty předpisy, a tak mi to vrátil. Ale když jsem to pak dělal zase znova, protože jsem to nestíhal, tak už to dal někomu jinému, tu zakázku. Už to nedal mě. Ale když takhle to děláme v životě, tak v našem životě mnoho bojů zůstává nedokončených. A nebo člověk jen tak něco dodělá, aby se neřeklo. Ale vlastně jeho kapacita je daleko větší. Jeho síly jsou daleko větší. Když Noé postavil svou archu, on udělal všechno, postavil ji přesně tak, jak chtěl, podle všech těch nařízení, a on mohl pak přežít se svou rodinou, ta archa se nepotopila. Když Šalamoun stavil první chrám v Jeruzalémě, on udělal všechno podle předpisu. Když čteme slovo Boží, víme, že je tam mnoho materiálů, mnoho tvarů, mnoho rozměrů. On to celý dodržel. On to dodržel všechno podle toho, jak mu Bůh ukázal, že to má dělat, a ten chrám taky. On pak mohl oslavit Boží jméno. A pokud my se v našem životě plně spoléháme na Pána, můžeme každý náš boj dovést úplně do finálního konce a využít naší kapacitu na maximum. To znamená, že my můžeme používat neomezeně to, co nám Pán dal, nejen tak na minimum, ale vložit do toho všechno. Bůh vložil do nás ty dary, aby my jsme mohli konat Boží vůli, aby jsme mohli konat Boží dílo, a Bůh nám k tomu taky dal prostředky a moc. A můžeme si připomenout jeden příběh ze Staré smlouvy. Je to příběh izraelského krále Joáše, který se přišel poradit s prorokem Elišou, a on se přišel poradit, jak se má zachovat, aby zvítězil v boji s Aramejci. A Eliša, který již v tu dobu byl na smrtelné posteli, on mu poradil, aby vzal luk a vystřelil šípy z okna směrem na východ. A to byly ty šípy záchrany proti Aramovi. Ale král Joáš udělal to, že on vystřelil pouze 3 šípy, ačkoliv měl daleko víc šípů k dispozici. Proto mohl porazit Aramejce pouze 3x. A kdyby vystřelil těch šípů 5 nebo 6, on by mohl porazit Arama až do konce. A proto, když my dostáváme do Boží výzvy, my potřebujeme tuto Boží výzvu uchopit naplno. To znamená vždy dokončit to, co jsme začali, a vždy se přitom dívat na Pána, na jeho vůli, na to, co on sám chce, ne to, co chceme my. Jedině tak můžeme dovést každý boj až do úplného vítězství. Vrátím se teď k Pavlovi. On prožil jedno z nejpůsobivějších svědectví v historii křesťanství. On byl horlivý zastánce judaismu, měl římské občanství, což v té době byla velmi výhodná výsada, a byl to farizeus a také syn farizeů, jak píše Bible. Studoval pod vedením Gamaliela, jednoho z nejvýznamnějších rabínů své doby, a jeho oddanost židovskému zákonu byla tak velká, že vyvolával nesměřitelný odpor ke křesťanství a k prvotní církvi. Byl to zapřísáhlý odpůrce křesťanské víry. To všechno píše Bible. To všechno píše slovo Boží. On se snažil vyhubit církev a zničit církev a nadmíru horlil pro tradice jeho otců, a byl to také ten, kdo držel pláště, když kamenovali Štěpána. Ve Skutkách 8. kapitole ve 3. verši píše se tam: Saul se však snažil církev zničit. Pátral dům od domů, zatýkal muže i ženy a dával je do žaláře. A to všechno až do chvíle, kdy na cestě do Damašku kolem něho náhle zazářilo velké světlo a on uslyšel hlas: Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? A tak se Saul setkal s tím, kdo ho pronásledoval. Setkal jsem s Pánem Ježíšem, a pak se stalo něco neuvěřitelného. Bůh mu nejprve zavřel oči před tímto světem, aby mu poté mohl otevřít ty duchovní oči. Tomu, kdo dříve pronásledoval Ježíše, se dal Pán Ježíš poznat v takové míře, ve které už nešlo odolat. A to způsobil ten Bůh, který činí vše nové. Saul chodil v temnotě, ale spatřil světlo života. A to, že se vlastně tváří tvář setkal s Ježíšem, zásadně změnilo každou oblast jeho života. Jak jsem říkal, Bůh mu nejprve zavřel oči před tímto světem, to, aby mohl pustit ty všechny ty věci, ve kterých vyrůstal, kterým se učil od malá a o kterých byl naprosto přesvědčen, že jsou správné. Zásadně to změnilo každou oblast jeho života, to, že se setkal s Ježíšem, a změnil se tak jeho charakter, změnil se jeho postoj ke křesťanství, ale hlavně on uznal, že Ježíš je ten jediný a pravý
pravý mesiáš. A vlastně Bůh mu pak otevřel ty duchovní oči a najednou poznal, kdo ve skutečnosti je ten Ježíš, kterého dříve tak horlivě pronásledoval. A také Saul poznal, kdo je on sám, kým ve skutečnosti je. A poznal, jak jsem říkal, jaký je Ježíš Kristus, jak je nádherný, jak je plný milosti, jak je majestátný a jak je plný lásky. A vlastně to všechno se muselo stát, aby Saul započal ve svém životě bojovat dobrý boj. On v životě předtím bojoval boj, jehož ovocem byla pouhá smrt a pronásledování křesťanů. Ale on začal tím, že se setkal s Pánem Ježíšem, on začal bojovat ten boj, který přináší věčný život. Ten, kdo dříve pronásledoval křesťany, on se stal Božím nástrojem, který si Bůh zvolil, aby nesl jeho jméno národům, králům i synům izraelským. To také píše Bible. To bylo vlastně Pavlovo znovuzrození. Poté se Pavel nechal pokřtít a začal žít podle Boží vůle. Začal bojovat ten dobrý boj. On zemřel jako Saul a narodil se jako Pavel. A jedný věci jsem si všiml, když já čtu Pavlovy listy, v životě jsem tam nečet, že on by něco vyčítal Bohu. On byl naprosto poslušný Boží vůli. On neříkal, proč jsem byl už třikrát trestán holý, proč už jsem byl jednou kamenován, proč se mi to muselo stát, proč už jsem třikrát ztroskotal z lodí, proč jsem byl v nebezpečí na řekách, v nebezpečí od vlastního lidu, v nebezpečí mezi falešnými bratry, proč jsem byl ohladu, proč jsem byl o žízni, proč jsem byl v zimě bez oděvu. On nic takového tam neříkal. On nevyčítal Bohu, on se nikdy neptal proč a on byl absolutně podřízený Boží vůli a přijímal vše tak, jak to je a vlastně svojí poslušností a pokorou sloužil Bohu. A vždy dokončil to, do čeho ho Bůh vedl. Vždy to dokončil až do úplného konce a proto mohl dokončit svůj běh a mohl říct, že bojoval dobrý boj. Já teď trošku změním téma. Asi každý z nás rádi chodíme do kina, chodíme na různé filmy, někdo má rád romantické filmy, někdo akční filmy. A já osobně třeba chodím do kina na filmy, ve kterých je mnoho efektů, mnoho takových těch akčních a bojových scén. A chodím na filmy rád mám, když jsou ty filmy třeba ve 3D a je tam hodně takových těch záběrů slow motion, to znamená taky ty zpomalený záběry. A vždycky ten film si užívám naplno, všechny ty akční a bojové scény. Také se zaměřuju v tom kině třeba na tu hudbu. Hodně se zaposlouchám do hudby a prožívám ty všechny emoce, občas se směju, občas si tajně zapláču při tom filmu, když jsou tam nějaký dojemné scény, aby to nikdo neviděl. A kdo mě zná třeba, on ví, že když na mě v kině promluví, že já ho asi vnímat nebudu. Protože já jsem ponořený do toho filmu a vnímám jenom tu atmosféru. A ještě když jdu z kina, když se stupu z těch schodů, tak pořád v hlavě slyším tu hudbu filmovou a pořád si přehrávám ty scény, ale problém nastává až v té chvíli, kdy mě se někdo zeptá, o čem ten film je. Já přemýšlím, ale vůbec nic nevím. Řeknu jenom, no, tak policajti tam honili zloděje, pár výbuchů tam bylo, nějaký honičky, auta se tam honily, ale víc nic nevím. Nebo roboti se tam proměnili v auta a něco ze sebe vykuktám. A když jsem o tom přemýšlel, tahle situace je velmi zajímavá. Já jsem si ten film užil naplno, prožil jsem ho ze vším všudy, ale vůbec nevím, o čem to bylo. Vůbec nevím, o čem ten film byl. A vlastně pod všemi těmi efekty, pod všemi těmi emocemi mě uniká to podstatný děj toho filmu a nevím, o čem to vůbec bylo a někdy ještě smutnější, že když vidím třeba trailer, pak jdu do kina, já ani nechci vidět, o čem to bylo a jdu tam jenom, že jsou tam ty scény, co jsem viděl na tom YouTube v tom traileru a já když jsem přemýšlel o této situaci, tato situace mě trošku připomíná příběhy mých známých, třeba z dětství lidí, kteří žijou v tomto světě. Oni si svůj život užívají naplno a jsou v moci pod všema těma efektama, které jim život přináší a užívají si naplno všechny ty velké a emoční zážitky a vlastně prožívají pod vlivem těch emocí všechny ty velké životní scény, které jim život přináší. A když prožijí něco opravdu velkého, oni ještě mnoho a mnoho let o tom jsou schopni mluvit a neustále o tom všude mluví, až někomu už je to protivné a taky v dnešní době to všude sdílí fotky, ale vůbec nechtějí vědět a ani to nehledají, o čem jejich život skutečně je. Jak jsme na začátku četli, odvrátí svůj sluch od pravdy a přikloní se k bájím. No oni nechtějí znát pravdu a tak vlastně nechávají děj svého života jen tak plynout a proto nemůžou poznat podstatu toho jejich života, protože oni se zaměřují jenom na ty velké zážitky, na ty emoční
vánoční prožitky. Žijí tak, jak jim ukázali tradice tohoto světa. Žijí podle svých rodičů, podle svých rodin, podle svého okolí a nepřijímají nic ostatního a nezajímají je, proč jsou tady a proč se jim to děje a neví, kdo jsou, neví, proč jsou na světě, k čemu jsou stvořeni, tak se často potácejí svým životem a neví vůbec prostě ten příběh, proč jsou tady. A někdy také touží třeba po něčem, aby se to v jejich životě změnilo. A oni nemají kam dát svou naději. Oni hledají a nemají kam dát svou naději a říkají, no to se může stát jenom v televizi. A zase naopak, když se jim děje něco špatného, tak oni říkají, no tak tohle je jako z blbýho seriálu, to prostě se může stát jenom mně. Ale je to proto, že oni nehledají pravdu a žijí si jenom podle nějakého scénáře, který jim napsal tento svět. Oni nemohou svůj život změnit. A tak vlastně zaplavují svůj život těmi velkými zážitky, těmi prožitky a vlastně podstata celého jejich života jim uniká. Proto my jim potřebujeme představit Ježíše jako toho, který může udělat v lidském životě naprosto vše, stejně tak, jako to udělal v životě Pavla, o kterém jsme četli na začátku, a představit jim Ježíše jako toho, který mění lidské životy a dává odpovědi na všechny ty zásadní otázky lidské existence. To je náplní dobrého boje, abychom my zvěstovali slovo Boží, abychom my představili byli Pána Ježíše takového, jaký on je ve skutečnosti, bez nějakých zkreslených představ. To znamená, že my máme je napomáhat těm lidem, aby se skutečně také s Ježíšem setkali a pomáhat lidem víc z těch svázaností, z těch tradic a z toho, v čem vyrůstali, aby mohli poznat podstatu toho skutečného života. A já se vrátím ještě k těm filmům. Dneska to bude takové filmové okénko. Vám, že vám to moc nevadí. Na konci 90. let běžel v televizi jeden film, který byl na tu dobu přelomový. Byl to jeden z těch velkofilmů, byly tam převratné triky, dokonalé efekty. A na tu dobu to byla nevídaná podívaná. A já jako asi každý v té době ten film jsem chtěl vidět. Potom jednou dávali na Nově v televizi ten film, tak jsem se podíval, ale děj toho filmu byl tak propracovaný, tak složitý, že já jsem ho vůbec nepochopil. Vůbec jsem nevěděl, o čem ten film je. Vlastně poté jsem si ho nahrál na videokazetu a chtěl jsem ho ten film pochopit, tak jsem si ho vracel nazpátek a vždycky v tom momentu, když už jsem nechápal ten děj, tak jsem si to zase na té pásce převinul nazpátek, abych ten děj toho filmu pochopil a takhle vlastně jsem zhlídnul celý ten film a nakonec jsem ten Matrix pochopil. Pochopil jsem, o čem ten film je a je mnoho věcí v našem životě, které my nechápeme. Nemůžeme pochopit, proč se nám dokola dějí ty samé věci, proč přicházejí situace, ve kterých reagujeme podrážděně, proč máme pocit strachu z některých lidí. Když my sami o tom přemýšlíme, my to nemůžeme pochopit. A pokud my chceme tuto situaci pochopit, Bůh nám v tom bude pomáhat, ale on potřebuje naší spolupráci. On potřebuje, abychom se k tomu postavili čelem. Pokud chceme opravdu poznat, proč se nám dějou ty samé věci neustále dokola, proč se v různých situacích cítíme špatně, jak už jsem říkal, reagujeme podrážděně. My se potřebujeme vrátit zpět a společně s Pánem hledat příčinu toho všeho, toho, proč se nám to děje. To znamená, že my si potřebujeme převinout děj svého života nazpátek společně s Pánem a hledat to, co nám v životě uniká, ten bod. A Bůh je ten, který chce, abychom byli v pořádku, abychom poznali a pochopili, o čem je náš život a proč se nám děje, proč máme to trápení v našem životě. On zná celý náš život, on zná to, co my ani o sobě nevíme. On zná vše, on zná každý příběh naší slzy, on zná každý příběh našeho úsměvu, on zná každý příběh našeho trápení, protože on byl vždycky s námi. I když my jsme ho sami neznali, když my jsme byli třeba ve škole šikanovaní, tak on byl s náma. Když my jsme měli poprvé zlomený srdce, on byl s náma. Když my jsme prohrávali nebo když my jsme vítězili, ve všem byl s náma. On nám může dát odpověď na ty veškeré věci. On zná celý náš život a on nám může zjevit to, co my sami nevidíme. On nás dokáže dovést až za horizont minulosti a ukázat nám ty věci. Jeho slovo, Bible, slovo Boží, to je pro nás scénář našeho života. Proto my potřebujeme Boží slovo důkladně zkoumat, abychom pochopili děj, abychom pochopili všechny ty souvislosti, abychom pochopili, proč žijeme, pro koho jsme byli stvořeni a vlastně díky tomu, že známe jeho slovo, my můžeme pochopit, proč tady jsme a také můžeme pochopit, o čem je ten celý Matrix, ve kterém žijeme. Já to teď trošku říkám s nadsázkou, protože je mnoho lidí, který nechápu a nerozumí, proč vlastně žijou, k čemu tady jsou, neváží si života a hledají všechno v těch emocích, hledají všechno v těch velkých zážitcích. Já jsem byl nedávno na jednom zajímavém semináři, to byl seminář, jak se učit s dětmi, a tam byl takový jeden příběh, který mě zaujal. Byl to příběh žáka, který chodil asi do 6. nebo do 7. třídy a on měl velké problémy s českým jazyce. Učitelé se snažili mu to vysvětlit, ale
on to nechápal a šlo to až do jednoho bodu, kdy vlastně někoho napadlo se zeptat, kdy on se naposledy v té škole cítil dobře a kdy on naposledy něčemu rozuměl, tomu českému jazyku. On říkal, že naposledy se cítil někdy ve druhé nebo ve třetí třídě dobře a potom psal jednoho dne diktát a tam byly vyjmenované slova a bylo tam slovo cyklista a on říkal, jo, pocit, to je měkké i a napsal měkké i, ale najednou on z toho dostal špatnou známku. A v důsledku toho potom začal dělat v budoucnu chyby, protože tomu nerozuměl. A došlo to vlastně až do té páté nebo do šesté třídy a měl pak velké problémy v českém jazyce. A já třeba nevím, jako kdyby ono se to pak vyřešilo, protože mu to všechno vysvětlili. Tím, že našli tu příčinu, tak mu to mohli všechno vysvětlit. A on pak zase už tomu rozuměl, už zase dostával ty jedničky. Ale já třeba jsem o tom přemýšlel a kdyby třeba se nenašla ta příčina, on by pak mohl prostě mít třeba horší vzdělání, protože by tomu nerozuměl českému jazyků a mohl by mít horší zaměstnání, horší životní úroveň. Proto vlastně někdy stačí v našem životě pouhá maličkost a náš život se začne ubírat jiným směrem, ale Bůh je ten, kdo nám pomůže tuto maličkost najít a kdo nám pomůže vyřešit. I když je to zdánlivá maličkost, tak postupem času se z toho může stát velká věc, velký problém. Aby náš život mohl pokračovat podle Božího scénáře, my potřebujeme mít ty všechny věci vyřešené. My potřebujeme být v pořádku a taky nechat se uzdravit Božím způsobem. To znamená, že my se potřebujeme vrátit zpět a hledat tu situaci, která je pro nás kritická, najít to bolavé místo v našem životě, dát to do Pánovy ruky. A je to často, že třeba nám někdo ublížil a my jsme mu ještě stále neodpustili. Pro lidi je velmi těžký vracet se k těm bolestivým vzpomínkám. Oni jenom, když na to pomyslí, tak už je to bolí, ale potřebujeme o tom začít mluvit s Pánem. On je náš lékař a on to může uzdravit. A aby nám lékař mohl ošetřit bolestivé místo. On se toho citlivého místa potřebuje nejdříve dotknout, třeba zašít nějakou jizvu, ale to často znamená bolest. Ale díky tomu můžeme se pak uzdravit. Díky tomu pak může přijít to uzdravení toho místa. Přečtu další verše, Matouš, 5. kapitola, 23. verš až 24. Je tam psáno, přinášíš-li tedy svůj dar na oltář a tam se rozpomeneš, že tvůj bratr má něco proti tobě, nech svůj dar před oltářem a jdi se nejprve smířit se svým bratrem, potom teprve přijď a přines svůj dar, aby nás Bůh mohl používat naplno, my potřebujeme být sami nejprve v pořádku. To znamená nechat se uzdravit od Pána, nechat Pána, aby nás uzdravil, i když je to často bolestivé a zdlouhavé, ale Pán touží, abychom byli v pořádku, abychom tak mohli být silní, abychom tak mohli bojovat dobrý boj, protože zraněný bojovník nemůže bojovat dobrý boj. Jak my můžeme bojovat ten dobrý boj, když my sami prohráváme v těch malých bojích. Jak my můžeme bojovat ten velký boží boj, když my sami prohráváme v těch malých každodenních bojích? Proto potřebujeme nejprve se nechat uzdravit a odstranit překážky, aby my jsme mohli bojovat ten velký boj. A Ježíš je ten, kdo pomáhá nám překonat své vlastní hranice. Lukáš 15. kapitola, 17. až 20. verš, je tam psáno. Tu šel do sebe a řekl, jak mnoho nádeníků u mého otce má chleba na zbyt a já tu hynu hladem. Vstanu, půjdu ke svému otci a řeknu mu, otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě. Nejsem už hoden nazývat se tvým synem, přijmi mne jako jednoho ze svých nádeníků. I vstal a šel ke svému otci. Když byl ještě daleko, otec ho spatřil a hnut lítostí běžel k němu, objal ho a políbil. To je příběh o marnotratném synu. Ten příběh všichni známe, já ho tady nebudu říkat, ale je zde psáno, že marnotratný syn, on šel sám do sebe. To znamená, že on začal hledat příčinu, která ho dovedla na to místo, kde se teď nachází. A on se rozpomenul na ty všechny nádeníky, které jsou u jeho otce, jak se právě teď mají dobře, jak mají jídla na zbyt a on sám, jemu se nedostávalo ani to, co bylo pro prasata. To znamená, že on si uvědomil všechno, o co přišel a začal toho litovat. A můžeme říct, no tak co mu asi tak zbývalo, on tam mohl umřít hlady, ale on se pokořil a rozhodl se vrátit ke svému otci. On ve skutečnosti prožíval boj, on bojoval sám se sebou. A víme, že když prožíváme a bojujeme boj sami se sebou, že to jsou ty nejtěžší boje, nejspíše asi přemýšlel, jak se asi na mě bude dívat ten otec, od kterého jsem vymámil jeho dědictví ještě za jeho života, pak jsem to všechno prohýřil. Jak se asi bude dívat na mě můj bratr, kterýho jsem tam nechal pracovat a sám jsem si vybral peníze. A on se styděl, on bojoval se svým vlastním svědomím, ale přesto se pokořil a rozhodl se vybojovat ten boj a vrátit se ke svému otci a s tou nadějí, že bude mít aspoň to, co má jeden z něho
nádeníku. Ale jeho otec, když ho viděl, tak hnul lítostí, on se k němu rozběhl a přijal ho, odpustil mu. I když on se, marnotratný syn, on se styděl, on byl v hanbě, přesto to všechno překonal, vybojoval svůj boj až do konce a tak vlastně s bolavým srdcem se ponížil a vrátil se ke svému otci a jeho otec ho přijal s otevřenou náručí a všemu odpustil. A marnotratný syn, on tak dokončil svůj boj a vlastně všechno, co děláme, potřebujeme dělat proto, abychom se vrátili ke svému otci. Stejně tak jako ten marnotratný syn, on vybojoval svůj boj, aby se mohl vrátit ke svému otci, tak my potřebujeme bojovat svůj velký boj, abychom se mohli navrátit k našemu nebeskému otci. To je pro nás dobrý boj. Každý boj, který nás vede do Božího království, k našemu otci, to je pro nás ten dobrý boj, který my máme bojovat. To, že jsme přijali Pána Ježíše za svého Pána a Spasitele, to, že jsme se nechali pokřtít, to, že jsme se znovu zrodili, to je pouze začátek toho boje, ale my ten boj potřebujeme dokončit. Potřebujeme si při tom všem zachovat víru a to je ten boj, to je ten běh, který nás přivede až do domu našeho nebeského Otce a tam my můžeme říct, dobrý boj jsem bojoval. Ježíš Kristus je ten, kdo je bez počátku, kdo je bez konce, on je nestvořený a on byl od počátku v náručí Otce, ale jednoho dne Ježíš, on se rozhodl investovat. On se rozhodl investovat do člověka. Do člověka, který si takovou velkou investici vůbec nezasloužil. Do člověka, který je hříšný. Do člověka, kterého mzdou jeho života byla pouhá smrt. On se, Ježíš, rozhodl investovat a nejen tak nějakou malou investici, nějakou takovou opatrnou investici. On se rozhodl investovat svůj celý život. On, ačkoliv byl způsobem bytí Bohu, on na své rovnosti nelpěl, ale on se rozhodl sám sebe zmařit. Opustil bezpečí otcovi náruči a z lásky k člověku, z lásky k duchu člověka, on se stal služebníkem. Investoval svůj život. Nikdo mu ho nebral, ale on se rozhodl sám od sebe ho investovat, aby my jsme mohli žít, aby my jsme mohli mít odpuštění hříchů. Investoval celý svůj život, on investoval svou svatou krev, která očišťuje hřích člověka. On ji za nás prolil, když se obětoval na kříži a on svoji investici dotáhl až do konce. Vybojoval svůj dobrý boj. Výsledkem toho jeho dobrého boje bylo to, že člověk má věčný život, že člověk se může navrátit do domu otce, ale také, že Ježíš byl třetího dne vzkříšen a nyní sedí po pravici svého otce a přimlouvá se za nás. Když my jsme přijali Ježíše jako svého pána a spasitele, my jsme se taky rozhodli dát svůj život v investici. To znamená, že my jsme se rozhodli investovat celý zbytek našeho života do našeho pána, do služby našemu pánu. A je taková jedna otázka, my jsme se zavázali celý svůj život investovat, ale jakou teď dáváme investici právě v tento okamžik pánovi? Jestli investujeme tak, že třeba časově, že jenom 2 hodiny v týdnu na shromáždění, nebo 1 den, nebo skutečně investujeme celý týden a také, když my dáváme svoje desátky, jestli skutečně investujeme aspoň to, co pánovi patří. My jsme se zavázali, že budeme investovat celý svůj život do Pána Ježíše. Ježíš nás vyzývá, abychom investovali především do Božího království. A také nám říká, že to ostatní nám bude přidáno. Takže nemusíme mít strach, pokud my hledáme Boží věci, že ty ostatní věci, že v nich budeme strádat. On nám, Pán, dá podle své vůle to, co my potřebujeme skutečně k životu. První list Korinským, 10. kapitola, 31. verš, píše se tam, ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všecko čiňte k slávě Boží. Vlastně všechno, co děláme, potřebujeme dělat proto, aby se v našem životě oslavilo Boží jméno, to svaté jméno Ježíš. Ať vychováváme děti, staráme se o rodinu, nebo si užíváme volný čas. Slyšel jsem některé lidi mluvit třeba, no já teď nemám na Boží věci čas, já teď potřebuju něco udělat doma, potřebuju vychovávat rodinu, potřebuju studovat školu, ale my to všechno potřebujeme svěřit do Božích rukou a to je naše investice do Božího království. To všechno my potřebujeme dělat, potřebujeme nechat, aby se v těch našich bojích oslavilo to svaté jméno Ježíš. To je naše investice do Božího království. Tento běh my potřebujeme doběhnout až do konce a přitom zachovat si víru a v poslední den pak můžeme zvolat před pánem, dobrý boj jsem bojoval. Budeme se modlit na závěr a chtěl bych se modlit za to, aby my jsme v životě bojovali dobrý boj a aby jsme investovali svoje
svoje životy do Pána. Haleluja, Pane Ježíši, já ti děkuju, Pane, za dnešní den a chválím tě, Pane, za to, že jsme tady na tomto shromážení. A chválím tě, Pane, za to, že my svůj život můžeme investovat do tebe, Pane. A já se modlím, Pane, aby jsme každý boj, který máme ve svém životě, aby jsme to svěřili do tvých rukou, Pane. Tak nás veď, Pane, prosím tě, a modlím se za to, aby ty si nám ukázal ty věci, Pane, které jsou v našich životech a kterým ani sami nerozumíme. Prosím tě, Pane, veď nás do toho a modlím se, aby jsme se vždy spolehli na tebe, aby jsme vždycky hledali tvoji vůli a vždycky hledali to, co chceš ty, Pane, tvoji vůli. Tak já ti děkuju, Pane, za tento čas, za tento den a prosím tě, aby si nám v tom všem požehnal. Já ti děkuju a modlím se ve tvém svatém jménu Ježíš. Amen.